Ahoj, tak já jsem Matěj a dneska budu dělat unboxing sběratelské edice Watch Dogs. Byla teda pěkně drahá. Byla stála dva tisíce a byla pěkně drahá, jako stojí to za to. Takže to je ona, takhle krabice, já mám ještě v té krabici. Já ji budu takhle rozbírat tady. Tak si ji takhle. Já se takhle rozbalím na straně, tak vám to ukážu. Tak. Ty vole. Nějak bych to nepoškodil. Třeba takhle. Ne, a ty vole. Kolik je to metrů dlouhý, ty vole, já to se nevím, to ty vole, ono to tam ještě zapadlo, to je výborný, ne, prosím tě, ne, herkot, herkotitix, vypadni z toho, já to nechci, tak, no konečně, tak je to tady, takhle, taková krabice, tady je ten ta ruka s tím telefonem, takhle, tady je znak Watch Dogs na telefon, tady je kabát, to je na pierce, tady je co to všechno obsahuje a tady není nic, tady je akorát taková černá plocha. Jdeme to rozbalit. Já to nějak takhle opatrně. Jo, tady mám svůj sběratelský nůž. Jsem dostal k asasínovi. Ne, kecám. Tak a jak opatrně, aby jsem to nepoškodil. Je to dobře opatrně. Tak to uděláme jinak. Teď to takhle trošku bude. Jo, no, jako lehké. Jo. Tak to rozbalíme. Jo, tady už je to trošku škráblí, já jsem to. To nevadí. Neva. Tak. Co dáme takhle? Ty vole. Ty krabice. Jak stehno. Já to takhle točím. Na ten. Jinak je to na Xbox 360. Protože samozřejmě jak mám Xbox 360. No. Padni. A tohle to nechci, takže ahoj. Tak. A teď je to opatrně a šikovně rozbalit. Jo, jasně, tady byly takový ty rohy, že jo? Jo. Já. Je to tak. Takový ty rohy a byly přilepení, já jsem to viděl. A opatrně? Šlo by to? Jo, šlo by to. Já vypadni odtud. A tady teda, tady takový gurmánský. To vyhodím. Tak se, že to nenechám. A teď jak se to otvírá, to je vždycky úplně o. Že by? Jo. Tak. Se to otvírá. Je. Počkej, cože, jak se to otvírá, jo, takhle to je, tak to jsem, zpozoroval, očividně, tak nějak takhle, abych to poškodil, já vám to ukážu, počkejte, nějak takhle, počkat, to nasvítím. Nějak tak toto vypadá.
Věda. Je vidět. Tak a teď se teda společně rozbalíme. Je to jako v docela dobrým balíku. Tak, co obsahuje nám tady ta krabička? Je kovová. Kovová? Tak co nám obsahuje? Jo. Přesně tak. Je to na tady, takhle na hry. Tak a je to hezký. Líbí se mi to. Fakt že jo. Je to moc hezký. Tak. Takže tohleto. Tady má to jedna pírse. Tady máte ty lidi. Jo. A tady máte Chicago. Nakreslené. Tak. Dál to máme teda samotnou hru. Zase jeden pírs, že jo. Klasicky tady co obsahuje. Nebo jakoby co se můžete zahrát. Pak tady jsou. Tady je tak, co to je. Ukažme. Ukauka. Wow, co to je? Wow, to je mapa Chicago City. To je mapa Chicago. Co bylo věc? Jsi někam papul, jestli? Jak se to skládá? Šmarja, já to nechci nějak poškodit na začátku. Já už nevím, jestli to se skládá. Jo, jasně, takhle. Pak se to takhle volilo. Ne. Počkej. Já nevím, do prčic. Takhle, jo. Počkej. První musí jít házat. Tak. Složil jsem to, je to v pohodě. Tak, takže mapa. Ještě to nahromadíme. Pak soundtrack, Watch Dogs. Kopme. Uka soundtrack, uka. Já, to vypadá soundtrack. Abych to nějak fakt nepoškodila, to fakt. Tak to nechci poškodit, jako. Nechci to vůbec tak. Dobrý. Tak. Takže, soundtrack. Watch Dogs. Jo? Pak tu máme nějakou krabičku. Co v ní je? Takovouhle. Krabičku. Co v ní teda já? Uvidíme všechny, že si to takhle. Kameru. Také rozbalíme. Co v tom je? Jo. Jo, jsou v tom takhle. Jsou v tom takhle platební karty, jako kdyby. Jména. Tady máte Aiden Pierce a Clara Lille. Já nevím, co to je, ale asi tě musím zabrat tu rodinu. Pak je to nějaký Defield. Takhle. A The Bone. Jsou to takhle 4 karty. A jsou hezky. Fakt, že jo, jsou hezky. Tak prostě, jako máte z materiálu kreditní kartu, tak takovýho materiálu to je. Tak asi dám se tak. Jo, ne, zpátky do té krabičky s tím dámy. Já jsem to nepoškodil. Tak, je to tam. Tak do té krabičky, a to můžeme vyhodit. Ještě harmonika. Můžeme harmoniku. Tak, pak je tu, tady už je to prázdný, takhle jak jsem vám to takhle vytahoval, tak tady už je to prázdný. A teď se vrhneme na tohle. Jsou tam nějaký připínáčky, jsou hezký, hodně hezký. Tady znak Watch Dogs, tady nějaká ta kostra, co byla na té kartě. A tady taky co byla na té kartě, jako i ten znak je už nějaký blesky, nevím. A jsou dobrý. Je fakt jako, tady tu edici doporučuju. Proto stojí asi 1200 normálně, jako normální edice, a není to takhle
A tak tak 2000 stojí tady ta velká. Co je tohle? Si odložíme. Zatím sem. Tak a vrhneme se tady něco je. Artbook. Oh, výborně. Artbook. Takhle. Artbook. A je to. Kdy? Takhle. Jelonštox. Obsahuje. A tady. To. Eden Pierce. Je. Tak. Takhle. To ukážu. Tak prostě. Artbook. Jo. Jmenuje se na poslední věc asi na nejlepší z tohohle. A to je teda postava Aiden Pierce. Nějak to šikovně. Já nevím, jak to... Takhle, ne? Nebo takhle? Jo, takhle. To tady je hezký logo Ubisoft, takhle. Kde si vidíte. Je, ono to přelepení už. Už chápu, že to je. Dáme se třeba. Já nevím, kam to použijeme, prostě se. Tak. Či? Tady se to otevří, já bych řekl. Čekám, já to otevřu takhle před očima. Ohohoho. Tady je... Tak, ty vago. Tak tady je takhle samotná postava. Hejde na Pierce. To je fakt mega hustá postava. Mega hustá. Tady má také ten svůj šátek. Svůj čepici. Svůj telefon. Řekl bych, že má nějaký ten, nevím. A pistoli. To bylo má klasické boty, svetr. Tak a tady je krásně takový kamenej. A je tam logo... toho Watch Dogsu. Tak. No a to je tedy všechno, co v této edici speciální bylo. Určitě si ji kupte. Pak doporučuji, abyste si ji koupili. Protože je nesmírně neuvěřitelně dobrá zrovna pro hráče těchto hackerství a těchto, jak si, tyhle těch bojověk, bych to řekl. Já si tady tu krabičku asi nechám, protože je fakt hezká a byla by, jo, aha, byla by škoda jí vyhodit, takže já si ji nechám. Takhle si ji tady vystavíme někam. Asi to přijde, kdyby to přijde. A to musíme ostranit pár věcí z této skříně a to nevadí, protože to půjde tady a tam je méně místa, ale to nevadí. Takže to půjde tady hop semka a hop tady a hop tady. Tak, je to tak. Tak, dobrý, takže já si takhle vystavím tady, takže to je fakt hustá krabice. No, výborná, hezká. Fakt dobrá. No tak to je úplně boží krabice. Fakt dobrá. Tak a já tedy doporučuji, ještě vám takhle ukážu, stavím naši sběratelskou edici. Sem si určitě dám ten soundtrack. A pak ještě nějaký CDček. Takže si se můžeme dát rovnou soundtrack. Pak si tam dáme. Takže tady to. Ta. To mi vystavím. Vydržet? Jo, drží. Artbook. A uvidíte toho Aidena a nikoho. Artbook bez Aidena. Jeden trošku unesem. Tak, artbook.
Musím hra. No hra, ale nemusím ukazovat to, víte asi, že to bude pochopitelně hra. Soundtrack. Mapa. A, to je všechno. Matisku, kde máš tu zelenou? Že, já děkuju, že jste se takhle podívali a čus!